Městská policie Plzeň. Dobrý večer, teďka jsme jeli ze Skorňanci jakoby k Plaze a jede tady vek s nějakou paní a jedou hrozně pomalu, nemají ani sklopený zrcátka, málem do nás nabourali. A mají takovýto pracovní auto, Když jsme jim ukazovali, že mají daný jakoby zrcátko dolů a vypadali na lampě, tak aby se něco nestalo někomu. Tak, pane nějaký alkohol se bydou byl? Nebyl. Já to nevím. Výborně. Tak si vyskupte. Bude ochotný se podrobit jako vyskupce? Jo. Tak pojďte ven. Tak, můžete po dobu toho, no. Ještě, výborně. 1,68, to určitě není jedno pivo, jo? Dva rychlá zkouška, úplně ten samý postup jako předtím, jo? Ano, s jednou? Jo. Si z toho nějak neláme toho hlavu. Ne. Tak, opět, po dobu tónu. Ještě, stačí, výborně. 1,81, jo? Takže to jde nahoru. 1,81, jo? Tak, poslední dechová zkouška, jo? To samý. Zase po dobu tónu budete rýchat, jo? Tak. Měli Peče R na místě, jo? Výborně. No, 88, jo? Tak to jde furt nahoru.